jménem základna vás vyzývám pro ní třetí dechové zkoušky na alkohol. Dobrá, 203, běžte do auta, počkejte v autě, přijdu za chvíli, jo? Dobře, pojdeme do našeho baráku, dám mi po 1000 korun. Kolik? 1000 korun. 1000? Jo. 1000 korun a za, jako za co? Že vás necháme bejt? Ne, my pojdeme dál, a co, u nás něco nebylo. A za co mě to nabízíte ten? Za těch 1000 korun mě nabízíte za co? My podáme a my pojdeme dál, co, u nás něco nebylo. Jako co, aby z toho nic nebylo, jo? Jo. Že 1000 korun mi nabízíte, aby z toho nic nebylo? Jo. Je to tak? Tak. Tak prosím tě, pošli mi sem určitě druhou hlídku, tady spolu jezdí z vozidla, mi teďka nabízel úplatek 1000 korun za to, že když to řešit nebudeme, mám to nahraný na kameře, takže budeme zadržovat dvě osoby, určitě sem chci další hlídku.